Takže čau lidi, zdraví vás Dandy a já vás vítám u další ochutnávky. Možná si teď říkáte, proč mám tady tohle ten kýbl? Je to žlutý kýbl, bacha na to, je to žlutá barva, jo? Tak žlutá znamená zrádcovství. No a myslím si, že tady to se s tím dílem bude také týkat. Pod tady tím kyblíkem je to, co budeme vlastně v tom díle recenzovat. Vy už to možná víte z názvu, ale já vám hned vysvětlím, proč mám tady ten kýbl, takže voilà. Takže dnes tady máme Energy Drink New Oats jen. Čtu to správně, nečtu, já vím, že to nečtu správně, ale je to Energy Drink New Oats. New Oats jen, počkejte, já jenom zaostřím. Se omlouvám, já jsem jenom zaostřil, už jsem tady posunul plechovky, ale to je jako jedno. Já vím, že to nečtu správně, je to vietnamský energy drink a je zakoupen v Polsku a jinak je to Bird's Nest, což znamená ptačí hnízdo. A ten kýbl jsem měl tady proto, protože tady ten energy drink jsem koupil od Adama Křenžolka, má svoji světovou stránku, tak se na ní podívejte dole v popisu videa. A říkal, že to chutná jako popcorn, že se z toho mám poblinkal. A když jsem se dneska ještě ptal Danteho, tak ten mi zase řekl, že to chutná jako vietnamský genio. Takže jako myslím si, že asi se mám na co těšit. Proto ten kýbl, kdyby jsem se z toho náhodou pobil, protože já nemám zrovna dvakrát extra silný žaludek. Ale to možná jenom přeháním, takže jenom tak. Takže tady máme Energy Drink Bird's Nest, jdeme si tedy zhodnotit vzhled a tyhle další různé faktorky. Takže Bird's Nest je polský energy drink, teda aspoň si myslím. Plechovka má 250 ml, je to tady napsáno dole. A vypadá to vlastně takový zajímavý design, jsou tady přítající ptáci, jako kdyby tady to bylo nějaký to hnízdo, jsou tady nějaké znaky, teď nevím jaký to jsou, jestli to jsou čínský nebo to, ale tady to je zase vietnamština, tak nevím, co to má znamenat tohleto a ta angličtina vzadu, to je zase takový divný. Pokud umíte vietnamsky, můžete si dokonce přečíst i složení, já vám to milé rád přečtu. San quát dal kňa mai nyuot quan tai bi Nguyen Chi Tian Quan Nhan Tin Quan Nhagai Vietnam. Vietnam, hele, umím už jedno vietnamský slovíčko. Vietnam, jsem prostě dobrý. Designu, je to plechovka je taková zlatá, možná, že se to na té kameře se dá stát takový jako, no, je to prostě zlatý. A já ani vlastně nevím, jestli je to energy drink, teď mi tak jako dochází, možná, že je to jenom takový soft drink. A jinak obsahuje to 95 kalorií, to je docela hodně na jednu plechovku, no, to není hodně. To je tak průměrné, no, nebudu raději kecat. Všechno je tady v angličtině, není to ani polština, i když to je z Polska. A ten design je opravdu takový zajímavý. Ten design se mi jako poměrně docela líbí, jako je to takový vietnamský design, takže taková pohodička. Já asi nevím, co by jsem k designu ještě řekl, jenom že tady je zase malinký opírátko. To trhátko je takový zmenšený, takže to je takový zajímavý a možná se z toho vyčetli, že ta plechovka je platná, nebo to pití je platné, i když tady to asi nebude platné pro můj žaludek. Ale má to trvanlivost do 19.5.2013, což znamená, že by se to mělo být docela rychle, protože tady to už je docela blízko. Ty, já jsem se toho ještě ani nenapil a už to ze mě střílí jako z kulometu, no to je jedno. Prostě tento energy drink, nebo soft drink, říkejte si tomu jak chcete, bude velmi zajímavý. Vážně nevím, jak chutná vietnamský genio, to opravdu nevím, takže možná, že tady v této ochutnávce se o tom přesvědčíme, já jenom zase zaostřím. Takže tedy, myslím si, že už jsme jakoby k plechovce a tomu řekli všechno. Tady to možná bude trošku kratší, protože já absolutně vietnamsky neumím. Jenom ještě, že to vyrábí nějaká firma Thon Bich, i když na internetu jsem našel obrázek Wonder Farm. Wonder Farm to je takový ten hnus, já teď tady jenom nahlédnu, ne, nemám tam žádnou plechovku. To je takový ten hnus, co vyrábí takový ty hnusný sojový mlíka, dává to do plechovky a prodávají to Vietnamci ve fast foodu, takže to je úplně fuj, takový nechutný. Jediný, co mi zatím hodně chutnalo z té firmy Wonder Farm, tak to byl zatím jenom takový ličin drink, no, ale to byl taky, dělal jsem na to konci ochutnávku, tak když tak se můžete dole v popisu videa podívat. Nevím, jestli si mám vzít troukovaný nůž, nebo jestli si mám vzít tady ten nůž, no dobře, troukovaný tak on schová mezi mítušky a tedy jdeme na to otevření.
Tak jo, začnu už teď, při tom nalití. Podle, jak jsem říkal, podle Adama to má chutnat jako popcorn. Podle Danteho, že to chutná jako vietnamský genio a podle Adama by se Teresen z toho zase málem pozvracel. No to já taky z toho sojovýho mlíka. Schválně jsem tady udělal takovou větší díru, kdyby tam náhodou byly čehosi koustky, protože tady píšu nějaký white fungus, já nevím, co je to fungus, já jsem to nějak, no, ne, já jsem to ani nezjišťoval, takže no nic, už to nebudu zdržovat, jdeme si to nalejt. To je barva, to jsem teda nečekal, a ono to tam vážně asi, jo hele, tam něco bude, to jsem udělal, jak to, že to neteče? To neteče. No what the fuck? To si děláte srandu, ne? Tak moment. Jsem tam takovou dělal takovou větší díru, no vidíte to, už to jde. Žiži, ono tam vážně něco je. To si ze mě děláte, no, to si děláte ze mě. Vytrolené ochutnávky, tady vážně, v tom vážně něco je jako. Ono to v tom vážně něco je, to vypadá jako fuj. Tady to nebude ochutnávka, tady to bude challenge. To si děláte srandu, tak jestli tady to vypiju, tak normálně nevím. A vážně v tom něco je. Fakt tom něco plave, to je... A B, C, D, E, F, G. No tak pojď ven. Zní divně. Jsem tady propíchnul skoro celou plechovku. Tady tu plechovku jsem neměl otvírat spodem, no. Ježiši Kriste, co to má být? To vážně vypadá jako... genio. Až to vypadá jak takový... fuj. Co to je? To je strašný. No, pojď ven aspoň. Pojď. Dělej. No tak, už mi to vadí, ale už mi to vadí. Pojď. Fuj! Ježiši, to je hnus. Tak to je to jednou chytil vysoký průtok. Dobrý, takže už tam nic nemáme. Fuj. Tak to se mám na co těšit. To bude hnus, to vidím prostě, to bude hnus. A plechovka už taky melu z toho, pane bože. No, já mám prasklou skleničku, jo. Tak vidíte tu prasklinu? To je zvláštní, jsem si všiml až teď. Vážně to vypadá jako takový sklenička plná mužského ejakulátu, abych to slušně nazval. Byl v tom, co si vevnitř. Plechovka jde... Já se pobleju. Ta vůně je příšerná, já se čichnu ještě ke sklenice, já mám tady takhle v pozadí totiž plechovku, jak já si čichnu ke sklenice. Ty. Já jsem si jednou koupil od Wonder Farmu syrový mlíko, já to jako jenom přenesu, je to taková zajímavá plechovka, tak já ji tako rychle přenesu. OK tedy, takže, já jsem zapomněl zadívat, tak doufám, že tam neuvidíte moje sexy červené křeslo. A jsou tady dvě plechovky od Wonder Farmu, co jsem zatím pil. Jedna je tady ta liči, to je to, co mi chutnalo, no to jsem dělal taky ochutnávku, to bylo docela dobrý jako. A druhý je tady to soja bean drink, což je sojový mlíko. Tady to bylo tak nehorázně, fujky. Tohle jsem prostě jednou se napil. Napil jsem se na podruhý, na potřetí, na počtvrtý, na popátý šel jsem to vyhodit do záchoda. Tá ne, jakože jsem to šel vyhodit do záchoda, ale spíš vyplivnout, protože na popátý už jsem to vlak nesnes, ale ne jakože vyblejt, ale jakože jenom vyplivnout. No a pak jsem se vrátil, přišel jsem si pro tu plechovku a šel jsem k tomu záchodu znovu. Tady to byl taky hnus a má to úplně samou vůni. Tohle má úplně stejnou vůni jako tohle. To je... fuj. Tyjo, no tak tady od té ochutnávky asi nemůžete nic čekat. Barvu to má vážně bílou. Něco v tom vážně plave. To je hnusný. Fuj. To je vážně divný. No, nebudu tady skřehotat jak nějaký skřehoták, takže tady asi hodně štěstí. Já jdu na to ochutnání. No, tedy. Bujky, fujky, kujky, bujky. To jsem se napil asi jenom jako takhle jako. Takhle jsem se napil. Takhle jsem se teďko napil. Dobře, takže napiju se znova.
No. No. Dante měl pravdu. Teda, už dlouho jsme tady neměli nic špatného, ale když jsem se napoprvé napil, zvednul se mi žaludek. To se přiznám, že jsem tady jako docela měl co dělat. Že jsem se tady nenaklonil na tenhle ten mini kyblíček. To se mi opravdu zvednul žaludek. A když jsem se napil na podruhý a teď na počtvrtý, zvedá se mi furt. Je velmi zvláštní. Je to bez příchutě. Nejdřív necítíte žádnou příchuť. Příchuť popcornu, tak to nevím, jestli měl Adam nějaký zvláštní chutě, ale tady v tom se asi bohužel neshodneme. No, možná tak extrémně vzdáleně příchuť popcornu ano. Ale jinak to vážně chutná něco takový bez příchutě. Pak cítíte něco takového mlíko a v tom nějaký kousky čehosi divného. Jakoby sojový mlíko z kousky čehosi divného. A fuj. To je příšerný jako. Fakt to je ještě horší než tady to. To je fuj. Jako plehovka hezká, ale tady docela jako lituju, že jsem za to ty peníze utratil, ale protože to je vážně hnus, tak aspoň mám tu plechovku, takže toho nelituju, ale s tímhletím asi udělám jednu jedinou věc za chvilku. Ještě jednou si tam napiju, abych teda se s tím rozloučil. A to mlíko je takový... Ne, nic se nestalo. To mlíko je tam vážně s takovýma divnýma kouskama a je to fakt úplně strašně divný. Je to nejhorší sojový mlíko, to nejhorší, co jsem snad kdy pil. Jak... No, vietnamský genio. Možná, že by se to k tomu dalo i trošičku přirovnat, ale tohle je hnus. Jestli tady to uvidíte, kupte si to možná jen kvůli plechovce, jo, ale oni to mají v Polsku. Ale jako, abyste si to dali jako normální nápoj, tak to teda extrémně nedoporučuju. Teda, už jsme to tady dlouho neměli. A já tedy uděluji, no, neuděluji. Ano, neuděluji žádný bod, nebo spíš uděluji 0. 0 bodů z 5. Tohle si nezaslouží ani ten jeden bod. Tohle si nezaslouží fakt ani jeden bod, myslím si, že to ještě tady... No to je vlastně poprvé historii ochutnávky, kdy neuděluji žádný bod. Vlastně jo, na poprvé to taky bylo u tohohle výrobku Wonder Farm, ale to byl kokosový juice a to byl taky teda pěkný hnůj. To nebyl ani kokos, to bylo nějaký umělý éčko, to bylo fakt hnusný. Ale tady to si fakt nezaslouží ani jeden bod. Vážně to chutná jako divný mlíko, snad z toho teď nebudu mít průjem nebo tak něco. Chutná to vážně jako takový divný mlíko s nějakýma divnýma kouskama, už jenom ta představa ve mně vyvolává prostě pocit čehosi divnýho, prostě pocit hruzy. To je fakt hnus tady to, fakt jako maximálně kvůli plechovce, ale jinak ne. No teda, myslím si, že tady s tím teď můžeme udělat jednu jedinou věc. Takže tedy, já se s vámi loučím u tohoto ochutnávkového challenge. Doufám, že se vám aspoň trošku líbilo, kdyby se vám to asi nelíbilo, protože jsem tady 150 trilliard menu, co říkal, jak je to hnusný a si to nekupujete. Já se tady s vámi loučím, pokud se vám video líbilo, tak dejte like, pro více lidí klikněte na tlačítko odběr a já se na vás rád uvidím u dalšího videa. Nezapomeňte také dát like na moji facebookovou stránku o energy drinkcích, We Love Energy Drink. Takže lidi, mějte se, užijte si a čau čau.